Kvalita ovzduší na území Moravskoslezského regionu se mezi lety 2019 a 20 zlepšila. Prokazatelně se zmenšila plocha sužovaná opakovaně překračovanými emisními limity. Ve zmiňovaném období tento stav zaznamenali pouze dvě monitorovací stanice v Ostravě Radvanicích a ve Věřňovicích. A tam je samozřejmě důležité si také říct, že to je zatím jsou to prachové částice, co se týká benzoapirénu, tak tamto se zúžilo to zatížení o 12% území. Takže zase je vidět, že se prostě situace zlepšuje. Za nejdůležitější nástroj postupujících změn k lepšímu považuje hejtman kotlíkové dotace. Snižují počet kotlů, které jsou velkými znečišťovateli. Je to největší znečišťovatel vůbec v tomto kraji. Lokální to peniště, takže tady těch 25 tisíc vyměněných kotlů nám velmi pomohlo. Další 25 tisíc chceme vyměnit, proto máme tady další program, který to bude řešit. Samozřejmě ten zájem mohl být větší. My jsme si dávali ambice více jak 10 tisíc kotlů. V tuto chvíli máme cca 5,5 tisíc kotlů vlastně, které můžeme v tuto chvíli v té čtvrté výzvě vyměnit, ale já věřím tomu, že když se to rozjede, tak samozřejmě to nebude pouze o téhle částce vlastně, nebo cifře pět a tisíc, ale docílíme toho, aby jsme vyměnili ještě nejméně těch 10 tisíc. Krajští radní si jsou dobře vědomi toho, jak důležitá bude také následná komunikace s provozovateli domácích topenišť, na něž se dotace nevstánou. Je to o tom, že musíme úzce více spolupracovat se, samozprávou z obcí, která vlastně má ten přímý dosah potom na ty svoje lidi v patřičných městech nebo obcích a samozřejmě budeme dělat více workshopů ještě. Za druhá věc je samozřejmě i podniky, které patří mezi znečišťovatele, se snaží své technologie vylepšit, takže i díky tomu, že s nimi uzavíráme dobrovolné dohody, tak ta snaha tady je evidentní. Bohužel samozřejmě nemůžete se vyhnout situacím výjimečným, které můžou nastat, ale Celkově si myslím, že ten zdroj znečištění se stále snižuje a zmenšuje, což je vlastně výsledek toho, co se snažíme tady nějak dělat už další dobu.